jsem. Mě jakási nostalgie sem přijet, protože jezdím od Ostravy po Karlovy Vary, po celé republice, každý týden jsem někde a pouze v této škole mám kořeny, takže to je skoro úžasné, že navíc k tomuto kraji mám bytostný vztah a jezdím se nesmírně rád. Chtěl bych říct, že škola, kde prostory, za nás to tady fakt nebylo, tady byl uhelný sporák tam na druhé straně, takže to vypadá dneska úplně všechno jinak a ta škola tou gastronomii žije, já se znám s odborními učiteli, se studenty se potkám na různý soutěži. Vám bych chtěl poděkovat za to, že jste to se mnou přijeli. Bylo to náročné určitě, ale zvládli jsme to bez zbytku. Toto je vlastně výsledek jejich práce, to jsem nedělal já se to říkám, to je jejich práce. Já jim teda trošičku držím ruce, to se přiznám, ale jinak to tady ostatně jsem. Ale jinak to dělali oni, oni si to rádi vymýšlí, takový ty kompozice. Takže je to profesionální a hezká věc, kterou nám tady předvedli a chtěl bych popřát svým nástupcům, aby to, co si tady jaksi dostali pod kůži, aby si to po celý život tak trošku rozvíjeli. Ještě jednou děkuji rodičům a nesmírně si vážím vašeho příspěvku na tuto finančně náročnou akci. Tak, máte před sebou 82. výroku, tak se snažte aj to všechno ochutnat. Tak absolventy kurzu jsou Aneta Pěnčíková, Anička Kozinová, Martina Keldlerová, Teresa Radová, Kriksová, Jan Pešiva,
Thank you.